Thank you.
Já byl dneska plavák. A pak jsem ani neusnul a přišel jsem do toho, co jsem to řekl. Dejme tu, jak já se taky občas bude na Černáku, no, ale na Slovensku jsou taky Maďaři a ne. No je to možný, protože si jako pamatuju, že tak tady na Velikonoce i tak. Thank you.